Jenom na začátek, než začneme, nebo než to rozjedem, předtím jsme tady měli nějakou, nějakou stránku seznamu, tuším, a tam byl náš takyší ohrad, který jsme tady probírali v nějaké epizodě předtím. A ty si tady řekl takovou zajímavou historku. Já bych strašně rád pro naše diváky a posluchače ten kruh uzavřel, Můžeš prosím tě říct, kdo stojí za Takeshiho hradem? Uh, no, já nestojím zatím vtipem na Google Mapách, <laughs> ale to místo jsem zakládal na Foursquare, což je možná aplikace, kterou posluchači. Je posluchačky už neznají, ale to bylo jako taková čekovací aplikace, že jste se mohli začekat do míst. Ale tak je to jenom dokazuje, že ty vtipy napadají všechny stejný. Jako pravděpodobně to na, někoho napadlo ještě přede mnou a někoho to napadne ještě po mně. No my, když jsme na to koukali totiž předtím v tom nějaký té epizodě, tak... Možná tak, bychom mohli zmínit taky, co to je, že? To je jo, taky, jo, je, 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 dům, který staví architekt, jehož jméno jsem zapomněl, který je z Argentíny, postavil taky muzeum v Lichtensteinsku, je to úžasný mm. architekt a, a to Tomio Okamura, a si jeho, respektive skrz svého bratra Osamu, který architekt, najal na stavbu domu, o kterém si voliči Tomi a Okamura myslí, že to je mešita, protože jeho voliči jsou a, dementi. Mešita na Břirnově. To, to, to jsou neměla. ty růličky papíru, jak tam jsou poskládaný. Jakoby Smutný to na tom je, že jako ty lidi a priori ten dům nemají rádi, protože ho staví hmm. Tomi Okamura, ač ten architekt je jako dobrý. A viděl jsi ten finální projekt, jak to má vypadat? Uh, ten ty ne, ty neviděl hled. jsem ten, um, uh, tu finální studii, ale vím, že ten architekt jako dlouho ten dům měl uh, v hlavě, minimálně to, jak jsem to já četl někde. Aha, aha. To je hustý. No každopádně ty si ty, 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 to není tahle ta fotka, jak jsi říkal, že za ní, že jsi fotil. Ne, tato, ne, ne, tato já, já, já jsem, to měl s Kadiboudou. Bylo krásný, jak tam byly prostě jenom ty... Um, a cizinci, dělníci, ti um, um, imigranti, kteří tady staví tomu tomu prostě uh, pánovi ten um, jeho dům. No. To byly asi Ukrajinci, ne? To nevím, jaký byly národnosti, ale rozhodně to byli cizinci, kteří sem přijeli za prací, což no, jestli... chápu, že tenhle pán proti tomu bojuje. <laughs> a tak v Čechách je málo zedníků, víš to je. Ale tak jako vysvětlím mu to, no. Já byl. myslím, že zrovna to Milo to dobře chápe, akorát to asi ne, no. Každopádně, no, jsi, tak, no. <laughs> každopádně ty se narazil. Já bych se o něm nechtěl bavit, a kdybys toho mohli dát i příčtý obrazovky, bylo by to super. <laughs> <laughs> ale ten barák Promín. je zábavný. No, my jsme právě na to koukali posledně a tam na tom místě je no, někde na Google bylo několik označení, jakože nejenom jedno, ale bylo jich tam třeba pět nebo já nevím. A dokonce jako super recenze. Jakože že mají, co tam bylo, něco o jídle, ne? Že tam mají skvělý kebab nebo něco takového. Yes. To je hezký, no? my, jsme, my, jsme, se o tom tady částečně bavili, no? takže že lidi, kteří zpravují český Google mapy, A. se berou hodně vážně, respektive tu platformu berou hodně vážně, takže to rychle smazali. A jako to jsem nemyslel, že když máš dát to tomu okamuru, že tam máš dát tady prostě Adolfa Hitlera stojícího před Mohl bys to trošku odskrolovat dolů, prosím? Děkuji, děkuji, děkuji. Nezlob se, promiň, ti pořád říkám, co máš dělat. Ale prostě. Moje zvyklé. Nezlob se. Hej, tak to, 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 jsme teda začali. <laughs> ne, to je dobrý začátek. Ne, myslím, byl ten začátek tak, jak se ještě tedy než jsme začali natáčet ohledně těch uh, mapách na seznamu. Mm -hmm. jsi říkal, že když jsi potřeboval přejmenovat ostrov, takže ti to povolili. Protože mapaři, myšleno mapy CZ, jsou srdcaři. To jsou uh, skvělí moji kamarádi, kteří dělají mapy. A vždycky jsme si vzájemně vypomáhali, to znamená, oni když po mně něco potřebovali, tak já jsem okamžitě nastoupil, třeba když jsem namluvil hlas do navigace mapy CZ a na oplátku já jsem po nich chtěl dvě věci. Jedno bylo, aby označili podvodnou směnárnu na Staroměstském náměstí, což jako s radostí udělali kluci. – Počkej, jak to udělali? Jako napsali podvodná směnárna? – Ne, dali k tomu to naše video, který jsme tam o té směnárně točili. A což mimochodem málo lidí ví, a je to skvělá funkce Map.cz CZ, jestli je můžu ještě takhle zpropagovat, tak že na nich jsou streamácký videa. Hmm. Že vy si můžete na mapy.cz napsat prostě, uh, teď nevím, meziplyn byl třeba pořád, nebo nějaký, který má lokační místo, třeba národ sobě, nebo krvavá léta je pořád, a ono vám to najde na té mapičce, uh, kde se ty videa točili. No, to jsem to jsem kdysi dávno vymyslel a furt to funguje, tak s toho mám radost. <laughs> no, což jako před, je to jako kdyby si na Google Maps mohl. Uh, videa, které by dávaly smysl na YouTube jako umístit do té mapy, což si myslím, že když na YouTube bylo ještě málo videí, nějakým způsobem šlo, myslím, že to šlo s fotkama, nevím, jestli to je s videama. Podky tam jsou, ale jo, jako dovedu si představit, že travel videa na YouTube bych si zaklikl, viděl bych je na Google mapě a hmm. mohl bych se jako na ně koukat. No. A pak je otázka toho, kdo, který ty videa by tam byly, že? To by se dalo, já myslím, že v Googleu pracují dostatečně chytří lidé na to, aby, musí, aby dokázali musí. to vymyslet. Spíš jako z pohledu řazení, že, jo? že by to muselo být nějaký, já nevím, asi no, no nejpopulárnější nějakou, nebo nějaký full text. Prostě nějakou relevanci by si musel vymyslet, no. no, no. Hmm. Jasně, že ten člověk by nemohl sedět v obejváku a vyprávět o Havaji, ale ideálně mít natočený video, jak tam jako chodí. A, no, a přesně. No. Dělkom jsme se to dostali? Hned, <laughs> to je dobrý téma. Očividně diváci a divačky pochopili, že nemáme první skleničku vína. Jako. <laughs> ale jako to, co Máme. říkáš, tak je vlastně dobrá funkce, že jo? Hmm. Jako... Uh, ty fotky tam jsou, já nevím, proč tam videa nejsou. Já myslím, že tam nějaký videa jsou u těch možná... míst, že, jo? že když otevřeš jako nějaký místo, který se ti líbí a otevřeš tak to, je, tak tam máš nejen jako fotky, ale nějaký, ale takový ty amatérský, ne YouTubeový, že, to, že hmm. tam někdo vložil jako video, byl jsem na tomhle místě, hmm. takhle vypadá třeba White House, tak Možná se jako můžeš na to podívat i ve videu, kdyby se teda jako ti fotka nestačila, no. Ale je pravda, že zrovna třeba vy máte ten pořad Honest Guide, tak kdyby tohle bylo v Praze na některých těch místech třeba nevím, u tančícího domu, tak by jako mnoho lidí pak pochopilo, že třeba nemáš lapa po tom trávníku, který tam ne, je, že jo. Tam by se to zrovna u pořadu Honest Guide by se to asi hodilo. Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize seznam. Jo, a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se browcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo, a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.